Krásný dobrý den. Já vás vítám na dnešním webináři. Já teda mluvím trošku, jakoby, jak bych tak řekl, k většímu davu, protože všechno se nahrává, takže to bude zachováno pro příští generace, což teda nevím, jestli je dobře nebo špatně. Takže já jsem si dovolil ten můj dnešní příspěvek nazvat Karanténa v okamžiku zavádění nové koncepce předmětu technická informatika pro strojírenství. Takže vzhledem k tomu, že jsem se koukal na ty předchozí webináře a zjistil jsem, že víceméně je to všechno pojmutý a uchopený tak jako dost obecně, tak jsem si řekl, že tady jakoby chybí nějaký takový konkrétní příklad. No a protože my jsme vlastně teď poměrně razantně inovovali de facto tenhle ten předmět, ta technická informatika, já o něm za chvilku budu mluvit, tak je naprosto předělaný teď v současné době a jedná se navíc o masový předmět, kam vlastně původně bylo zapsáno 300 lidí. A takže si myslím, že jako takový use case, taková case study, ukázka toho jedna, která jakým způsobem vypadala ta inovace jako taková, ale navíc teda potom, co nás postihlo cestou po tom čtvrtém cvičení, že jsme najednou byli hozený do vody a museli jsme plavat a museli jsme nakonec jako řešit ten předmět úplně nějak jinak a byli jsme z toho začátku trošku nešťastní. Naštěstí jsme si vybudovali nějaký jakýsi režim v těch 5 lidech, vlastně, který nějakým způsobem se na tomhle předmětu podílej. Ten režim spočíval v tom, že vlastně každý pondělí jsme se v 9 ráno potkali na internetu a většinou tak 2-3 hodinky jsme si jako o tom nějakým způsobem povídali a rozdělovali jsme si úkoly. Tak to nějak šlo, dokonce jako skvělý, že nás je vlastně na to trošku víc. Tak možná než začnu o tom předmětu, tak bych ještě představil jakoby sám sebe, tak já vím, že posluchači mě spíš znají, že jsme tady teď v tom komornějším kroužku. Nicméně teda, co se týká mojí výuky, tak já garantuju teda v současné době 2 předměty, což je digitální podnik a virtuální realita. Garantuju ještě metodický kurz, což je hrozně zajímavý, to dělám pro katedru archeologie. Děláme tam 3D scanning a vůbec možná udělám takovou malou odbočku. Tady mě ta korona krize taky zasáhla trošku nepříjemně, protože já jsem si myslel, že s těma studentama prostě udělám všechno laboratorně. Že bychom se šli k tomu 3D skeneru a udělali si ty skeny a pak, že bychom to přenesli do té virtuální reality a každý si prostě v tom udělal nějaký průchod a to by pak odevzdávali, co by semestrální práci. Takže tam nakonec jsem si na sebe teda uplet bič a vymyslel jsem, že dával jsem jim různý úkoly a vytvářel jsem prostředí prostě třeba jako 3D prostředí, aby si ho prostě prošli. Samozřejmě na tu virtuálku se nedostalo a teď mám teda odevzdaných asi 13 semestrálních prací, které musím prostě přečíst, jo, takže té práce je trošku víc. A možná ještě jednu takovou malou odbočku k tomu digitální podniku a virtuální realitě, což taky jako takovou pedagogickou odbočku, která ale spíš souvisí s frontální výukou. Mě napadla úžasná věc v tomhle tom předmětu, protože my se tam učíme Unity 3D, což je software pro vytváření nějakých virtuálních prostředí a protože je to tak oblíbený a tak rozšířený mezi komunitou, tak mě napadlo, že sami studenti by si aktivně mohli hledat nějaký návody a ty pak nám prezentovat při těch cvičeních. A vzhledem k tomu, že když něco učím, tak se to zapamatuju nejvíc, to známe asi z vlastní praxe, tak i tenhle ten koncept jsem vyzkoušel na ty studenty a mám z toho strašně dobrý pocit. Neříkám, že je to jakoby jednodušší, protože velice často se musí těm studentům do toho zasáhnout a trošku je usměrnit, narovnat, ale svým způsobem mě to vlastně hrozně baví potom a je to přínosný a člověk se jako i něco prostě dozví od těch studentů. Já si vzpomínám to jako jenom takový fun fact, když prezentovali studenti nějaký téma a byl ten den stávka učitelů, tak on to dopřednášel a pak řekl, hele, abych se k té stávce připojil, už vidím, jak to mají ty učitelé těžký. Pak ještě databázový systémy dělám a pak tady dole vidíte ty informatické předměty. Docela legrační je, že de facto tento a minulý semestr já jsem všechno dělal po novu. Jo, takže já jsem si teď hrozně užil, protože všechno je inovovaný teď v současné době. I de facto z toho důvodu, že na to vlastně i byly nějaký projekty naštěstí, tak se tyhle ty věci povedly.
A to, co dneska vlastně chci ukazovat a na co se zaměřím, je ta technická informatika, kde si myslím, že ta inovace byla nejzásadnější a asi i nejkomplikovanější. A to, co vám asi budu ukazovat, tak samozřejmě jakoby není jenom moje práce, to je jako asi nejdůležitější, největší krajíc, tady toho má Pavel Raška, já si trošku, jako samozřejmě se zase zaměřuju víc na ty svoje předměty, ale neříkám, že jsem tak tady taky jako sám něco nenapsal, nepřispěl, jo, ale v každém případě je to prostě to, co vám ukážu, dílko těchhle z těch pěti lidí, jo, toho inovačního týmu. Jo. My jsme teda zásadně, kromě té technické informatiky, vyinovovali ještě jeden předmět, přičemž ta technická informatika je takový nutný základ pro ty strojaře, kdy my zase jako nechceme z nich vytvářet programátory, to je asi jako důležitý říct. To je úkol asi jiných fakult, tady jde spíš o to, aby ti strojaři uměli takzvaně algoritmizovat, to znamená uchopit nějak ten problém, rozmělnit ho do co nejvíc menších problémů, najít tam nějaký vhodný parametry, to znamená vstupy, najít tam nějaký vhodný výstupy, jo, namalovat třeba i nějaký ten vývojový diagram, což je to grafický, ta grafická reprezentace toho problému, jo, a aby tam prostě byl potom i ten přesah trošku k tomu matematickému myšlení, eventuálně i třeba k pochopení prostě nějakých i třeba těch strojírenských procesů, aby to prostě na to svedli nějakým způsobem napasovat. Jo. Takže nejde úplně o to, jeden pan profesor z FAFky se, teda nebudu jmenovat, se vyslovil, že současné aplikované vědy vychovávají spíš skládače kódů, to znamená ukazují, pojďme jim ukazovat to, jakým způsobem, kde co najdou a jak to slepit dohromady, ale my jsme se spíš opravdu vydali tou cestou prostě ukázat primárně. Já neříkám, že to na té FAFce nedělají, ono je to asi trošku přitažený za vlasy. Jo. Ale říkal jsem primárně prostě ukázat to, jakým způsobem fungují ty algoritmy vevnitř. No a teď je samozřejmě trošičku problém s těma našima strojařema, protože oni úplně, nechci, že nejsou schopní, ale ten problém toho abstraktního myšlení tam trošku je a já bych řekl, že mnohem větší než třeba na jiných fakultách. Třeba když to srovnám právě třeba s těma aplikovanýma vědama, kde taky samozřejmě se teda učí to programování. Takže je prostě nutnost se jakkoliv snažit, řeknu snažit se, nechci opustit se od té abstrakce, ono to vlastně nejde, že jo, tohle je matematika, to jako vždycky bude abstraktní, ale snažit se ukázat ty věci jakoby konkrétně. Takže jednak samozřejmě se snažíme, zase budu ukazovat, jednak prostě dělat rovnou i ty grafické prostředí už od samého začátku, prostě nejenom určitý kódy, ale prostě přidávat tam to grafické prostředí. Jde taky o to ukazovat všechno na těch vývojových diagramech, to znamená prostě ten problém nějak graficky zakreslit. A další věc, a to je právě to, k čemu se chci dostávat, to je ten další předmět, který na tohle ten předmět navazuje, který jsme taky inovovali, ten se jmenuje počítačová podpora ve strojírenství a my jsme tam přidali nějakou robotiku. Jo. Takže jestli třeba zbyde čas nebo byl by lůst, já tu mám i nějaký asi tři slajdy, kde bych vám mohl ukázat prostě, jak jsme jako vylepšili tady ten předmět PPVS, ale tam to prostě stojí na té kontaktní výuce samozřejmě. Jo. No a teď možná trošku bych řekl něco o tom, co jsme teďka udělali a proč vlastně byla potřeba inovovat. Jo. O té potřebě inovovat tenhle ten předmět pro ten první ročník, my se o tom bavíme asi 3-4 roky, možná. Jo. Takže ta potřeba jako vznikla už nějak dávno a sice hlavně z toho důvodu, že celý ten kurz je založený nebo byl založený právě na programovacím jazyce Delphi, nebo teda programovací jazyce Pascal ve vývojovém prostředí Delphi, abych to řekl přesně, což se jeví už dneska nemoderně, neříkám, že je to úplně mrtvý jazyk, ale ty vývojáři, těm se nepovedly nějaký šťastný kroky v minulosti, takže to jejich vývojový prostředí už není příliš aktuální, studenti to ví a vnímají to jako prostě něco nemoderního a to, že prostě chceme jít na jiný jazyk, se nám vlastně teď i potvrzuje v těch zpětných vazbách, zase se k tomu dostanu. No a my jsme teda jako přemýšleli, že prostě chceme přejít na jiný jazyk.
Ale kdyby to byl předmět třeba v páťáku, kam chodí 30 lidí, tak to není tak velký třesk, ale vzhledem k tomu, že je to obrovská masa lidí, plus teda dálkový studium, to tady jako není zmíněný, to jsou jako další lidi navíc. Samozřejmě máme ten sestupný trend, jako já si pamatuju, že dálkařů bylo přes 100, bylo jich třeba i 120, no teď jich máme ke 20 jenom. Jo. I těch studentů samozřejmě, těch denních bylo dvakrát tolik, že jo, bylo jich třeba 600. Jo. A takže vzhledem k tomu, že je to takhle masový předmět, tak je potřeba to prostě dobře připravit. A ještě je to pro ty prváky, že jo, kteří úplně neumí hledat v těch primárních zdrojích, že jo, co si budeme říkat. Takže pro ně prostě musíte připravit dobře ty materiály. No. A naštěstí se teda jako přípravy materiálu zhostil právě kolega Raška, který je strašně pilnej a já mu vždycky říkám, ty prořezáváš strašně moc jako do hloubky, on prostě jako všechno musí mít strašně dokonalý, jo. On je takový perfekcionalista. A já vám pak ukážu ten kurz, který si myslím, že je docela dobrý, je docela hodně, hodně dobrý, takže ty podklady prostě jsme chtěli mít perfektní. Jo. No a takže já můžu říct jako jednu takovou zkušenost, kterou vnímám velice pozitivně. Mně se povedlo vypsat, jo, rok, bylo to loni, asi loni to běželo. Loni to běželo, takže vlastně před nějakýma těma dvěma lety jsem vypsal bakalářskou práci. No to byla bakalářská práce, tak to má i BP. Vypsal jsem bakalářskou práci pro jednoho studenta právě na téma té inovace toho předmětu technická informatika. A on zanalyzoval různé knížky, podíval se po různých vysokých školách, zjistili jsme, jakým způsobem se to učí. Já můžu říct, že ten přínos té bakalářské práce jako takový je spíš akademický, že si tam prostě trošku hraje s nějakým váhama, s nějakou sátýho maticí. To myslím, že jako ten samotný text není až tak super zajímavý. Spíš zajímavější je to, že v okamžiku, kdy tam takováhle práce byla, tak nás to začalo provokovat k diskuzi. A dokonce teda i jsme měli štěstí na studenta, který byl jako velice aktivní. On teda teďka je v Japonsku, já jsem s ním včera taky mluvil přes Skype, on byl teďka 3 měsíce v karanténě, 3x3 metry, to je jenom tak pro zajímavost. Ještě mi to odkrokovával tu místnostku malou, to nemohu vůbec ven, tak začal učit na japonskou kytaru. Tak je tam jako na Erasmu, nebo není to Erasmus, nějaká obdoba teda Erasmu. Takový je hodně snaživý student. A on nám teda udělal tady ty analýzy, já možná předvedu kousíček z té jeho práce. Spíš tak pro zajímavost, jo, kdy on opravdu teda vzal nějaký zdroje. Co otevírá se to? On už je to dávno otevřený. Jo. On teda vzal jakoby nějaký zdroje, teďka vím, že asi nebude nic moc vidět. Jo. Jo, podíval se prostě na nějaký prameny, který my jsme mu našli, nebo on si něco taky našel sám, trošku jako podrobil to té analýze, jak je ta knížka koncipovaná, jakým způsobem prostě je tam kladený důraz na ty příklady. Vymysleli jsme celou řadu různých kritérií a těm kritériím, jo, tady jsou vidět třeba tyhle ty kritéria, jo, různý. A k těm kritériím on teda sám z pohledu studenta přiřadil nějaký váhy, ale i do té komunikace jako zapojil nás pět kantorů, který to nějak máme na starosti. Každý jsme mu prostě na to dali třeba svůj žebříček těch kritérií, jo, a nějakým způsobem to zprůměroval. Jednu knížku teda konkrétně vybral, ale já si myslím, že úplně a dal tam prostě, říkám, nějaký tyhle ty váhy a nějakou tu sátýho matici tam použil, jo, a potom ještě naznačil, jak by to asi mohla vypadat nějak ta osnova přibližně, jo, co by tam asi jakoby přibližně mohlo být prostě pro ty naše bakaláře. Pro nás prostě úžasný, pro ty naše studenty, pro nás úžasný hlavně v tom smyslu, že jsme si o tom nějakým způsobem trošku povídali. Jo. Víceméně jsme teda usoudili, že se budeme jakoby blížit k nějakým těm učebnicím, které jsou víceméně jakoby klasický, že prostě víceméně budeme se opírat, jo, o příklady, ukázka kódu, popis toho kódu, podobně jako je třeba v nějaký takovýhle publikaci, jo, což jenom jako ukážu, prostě jakoby takovou konvenční, že asi bude dobrý to pojmout trošku konvenčněji. Nicméně každopádně našli jsme i jako hodně zajímavý zdroje. Já třeba mám dost rád tadyhle z tu Head First, což je publikace, která
je hodně zajímavá pro studenty. Ona ukazuje opravdu tady ty mysteries of model view, model pattern, prostě taky ty moderní trendy v tom programování, tak jak by se to jakoby správně mělo dělat, což my jsme teda do toho kurzu nakonec zařadili taky do našeho, ale tohle poměrně obsáhla publikace a je opravdu jako tak směřovaná, já bych řekl od takového nějakého věku toho teenagera, třeba jako taky pro 14-letý, až ty naše studenty, skoro, jo. A je to udělané opravdu jako hezky, protože oni, a motivačně, no, to se mi jako tady třeba líbí, já to trošku přeskáču ty obsahy, jo. Ale to se mi tady jako hrozně líbí, tak oni na začátku ty knížky ukážou prostě šup, ukážu, co se s tím jazykem všechno dá dělat. Something, to je ono. Build something cool a fast. Udělej prostě něco, co je fakt cool a prostě udělej to rychle. Jo. Takže oni si tady na začátku, a ještě to má jako graficky takhle jako hezky udělaný, že jo? Jo. Takže oni takovouhle nějakou metodou, jako takovýhle, jak bych tak řekl, lípáků, jo, na nějaký stěně, tak oni jim prezentujou, jakým způsobem udělat nějakou hru, jo. Takže ukážu ti hrozně rychle, jak něco udělat, nějaký ufony, tak se tam sestřelí, jo, takhle nějak to vypadá. Jo. A udělají to velice rychle a je to jako jednoduchá hra a hned ten člověk jako je navnazený, mu zmotivovaný. Jo, jo. Takže to je třeba věc, kterou já jsem si trošku z toho vzal, já jim ukazuju na první hodině, ta proběhla, že jo, jako frontální, takže tam jsem ukazoval prostě takový ty super věci, že jo, co se s tím dají dělat, jo, abych je tak jako trošku zmotivoval, takže to je třeba věc, která se mi hrozně líbila na této knížce a vůbec i ten styl, kterým je teda dělaná, že je prostě to taková knížka pro programování, která je dělaná tak jako pro ty teenagery a pro, možná i pro ty jako naše studenty moderní. No a potom, co se jako zanalyzovali všechny tyhle ty možný zdroje, i jsme se koukli na to, jak to dělají jinde, tak samozřejmě pak jako vzniká několik otázek, jakým způsobem to dělat, že jo. A teď tohle to možná nebude úplně pro Petru, ale spíš jako pro Tomáše, že jo, jestli prostě dělat objektově nebo procedurálně, že jo. Jo, to znamená, já si teď nebudu úplně vysvětlovat, ale ten procedurální přístup je takový ten starší, ten klasický, objektový, jakoby ten novější. My jsme se o tom hodně bavili třeba i s Romanem Moučkem a on měl takovou jako krásnou myšlenku, která vlastně je úplně pravdivá, že ono je to vlastně jedno, jak to dělat, ale prostě ten přístup, se kterým začnete, tak je přirozenější, jo, pro toho studenta. A my jsme se teda vydali nakonec cestou jako nějaký kombinace, protože ten jazyk C-Sharp vlastně on je objektový, jo, i když prostě děláte v obyčejnou konzoli, tak je to objektový, ale snažíme se prostě na začátku s nima dělat i procedurální konstrukce. Říkám, to je spíš pro Tomáše tohle. Teďka jestli konzole nebo grafika, jasně vítězí grafika, jo, pro ty dě nějaký. Sice prostě dělat s nima tu grafiku, s ním se prostě umoří třeba 3 cvičení navíc, ale oni jsou motivovaní, oni mají hroznou radost z toho. A já jsem zase nakonec rád, že proběhly aspoň ty 4 cvičení kontaktní, protože já si vůbec nesvedu představit, jak tohle to bychom učili prostě online. Jo. Vůbec si to nesvedu představit, že jo, prostě, protože to je spousta nějakého klikání, já už třeba neklikám, já už to píšu rovnou v tom skriptu, jo, teda, ale pro ně se to musí ukázat jako spousta klikání, museli bychom k tomu prostě přidat ještě nějaký asi videokurs, by musel být zřejmě. A nebo opravdu teda potom dělat tu online výuku. Pak jsme řešili, jestli jeden dlouhý příklad, který by se jako táhnul celou tou výukou nebo více příkladů, tak ten dlouhý příklad, že ho samozřejmě by je trošku víc motivoval, že by jako viděli něco, co se tvoří, třeba já nevím, nějaký telefonní seznam, ale zase bychom neprocvičili všechny ty jevy, že jo, který oni potřebují. Takže určitě více příkladů a určitě všechno by mělo být orientované na ty příklady, že jo, vzhledem k tomu, že máme prostě ty studenty, jaký máme. Jo. Tak tady je pak vidět jako nějaký to grafický prostředí, který se jako na tím C-Sharpem zvolilo, tohle je takzvaný VPFko, Windows Presentation Foundation. Možná zeptám se, Tomáši, znáš, prosím tě? Ne. VPF neznáš? Ne. To je vlastně taková náhražka Windows Forms, jo. Umí to mnohem víc věcí, jako to třeba prostě, já nevím, tady nějaký tlačítko a ty si prostě do tlačítko přidáš obrázek, přidáš si tam text, ale můžeš tam přidat i třeba checkbox, jo, prostě hraj si s tím, jak potřebuješ, jo. To prostředí je úplně skvělý, úžasný, existuje celá řada různých jako komponent, třeba nevím, Gantovo diagramy a takový ty kalendáře a schedule view, jo. My s tím děláme i komerční aplikace, takže jako jasná volba právě padla na tohleto, hlavně kvůli tomu, že s tím máme jako do zkušeností a psali jsme v tom třeba nějaký plánovací software a tak dále, jo.
Že, no, aby trošku bylo vidět prostě ty možnosti, jo, takovýhle nějaký možnosti, to, co tady teď vidíte, tak to je něco, co jim třeba na začátku ukazuju. Tak. Pak co vymyslel teda kolega Raška, a já si myslím, že je to taky jako hrozně zajímavý nápad a mám jako i radost, že někteří právě jako třeba ty lidi z té Favky nám řekli, hele, tohle je asi ono, jo. Tak našli jsme software, který je úplně úžasný právě pro tu výuku toho programování, pro ty, a možná už i na prostřední školy by to mohlo být docela zajímavý. Jmenuje se Flowgorithm, jo. Zase zeptám, Petra bohužel asi nebude znát, ale Tome, zeptám se, jestli náhodou si tohle neviděl, neslyšel. Konkrétně tohle ne, ale tohle podobně. Hele, není to jenom malovátko. To je právě hrozně dobrý. Jo. Vypadá to jako malovátko těch vývojových diagramů, ale ono prostě se namaluje vývoják a generuje to kód a ten kód se rovnou může spustit. Jo. A v současné době to má podporu, tyjo, asi teď trošku plácnu, třeba 50 nebo 60 programovacích jazyků. Jo. Takže prostě maluje se vývoják, ale to není prostě jenom, jako řeknu, hloupý vývoják, ale je živej, jo. S možností trasování, takže provádí se prostě někde ten kód a já vidím prostě krásně graficky, kde teďka jsem, jo. Takže těma živýma vývojákama jsme se rozhodli, že taky jako obohatíme ten kurz. Já jsem taky takový jako trošku jiný, já prostě tohleto vizuální programování já na to úplně moc nejsem, já vím, že kolegové to stihli jim ukázat už na těch cvičeních a já jsem to prostě nezvládl během těch cvičení, bohužel, ale uviděli to na přednášce, tak asi dobrý. Teď teda možná ještě řeknu, jo, co se změnilo organizačně. Tak, my jsme teda přišli na nějaký tenhle ten koncept, že jo, a řekli jsme si, hele, tak bude asi potřeba, aby jsme je nějakým způsobem to namotivovali, což jsme dělali i předtím, tak bylo vytvořeno nějakých celkem teda 5, my tomu říkáme mikrotest. Jo. Ono totiž, že jo, to programování zase je takový specifický, že jo, v tom, protože se člověk učí nějaký programovací jazyk a učit se programovací jazyk, to je vlastně to samé, jako učit se jiný jazyk, že jo. Taky tam je nějaká gramatika, to, čemu říkáme syntaxe, že jo. Taky tam jsou nějaký ty klíčový slovíčka, který prostě se musím naučit nazpaměť a vlastně s tím nic jiného neudělám, že jo. Jo. A jestli programovací jazyk nebo nějaký jiný jazyk, ono vlastně ta metoda, jak bych se to měl učit, je stejná, že jo. Prostě postupně, jo. On teoreticky by to chtělo, aby ten student byl připraven na každou další hodinu. Jo. No ale chtít to od našich studentů je poměrně dost obtížný, že jo? Co si budeme říkat. Jo. Takže když nefunguje, a ona moc nefunguje, ta vnitřní motivace, že jo, tak musí přijít ta motivace vnější. To jsou právě nějaký ty testíky, které prostě my nutně jsme teda po nich chtěli. A co se stalo, tak prostě k žádnému testu letos vlastně vůbec nedošlo. Jo. Takže my jsme museli zase zvolit nějakou náhradní cestu a o té právě to asi to gro, o čem dneska ještě chci mluvit. Připravili jsme prostě, jak nás ta rána dostala, tak jsme museli prostě ty testy, které najednou oni teda psali někde na papír nebo v případě u počítače, že ten první byl u počítače, třetí taky u počítače, že dělal nějaký kódy, tak jsme museli zvolit nějakou jinou variantu, tak aby bylo možné je teda dělat nějakým způsobem online. Problém, který vzniknul vlastně, my jsme už měli jako udělaný docela dobře ten kurz. Kolega, no, on dělal ty dálkaře poprvé, jo, takže jemu se povedlo, že jim vlastně na začátku těm dálkařům řekl veškerou teorii a to, co prostě jako je poměrně obtížně přenositelný, to je právě třeba tvorba těch formulářů, to znamená ta práce s tou grafikou, co jsme jim chtěli ukázat, tak to jsme jim neukázali. Takže najednou prostě přišel koronáč a my jsme pro ty dálkaře hlavně museli zvolit nějaký jiný plán. Jo. A to teda jako znamenalo obrovskou práci, protože kolega prostě vzal veškerý ty grafické podklady, který měl a předělal to do té konzolové aplikace. Jo. Bez té grafiky teda. Jo. Takže už připravil vlastně celý nový kurz právě díky koronáči, který je teda připravený pro to kombinovaný studium. Jo. A teď řeknu jednu takovou jako tragikomickou věc, jo. Ono to vypadá, že z těch 20 dálkařů, pro který se vlastně tyhle ty hodiny práce dělaly, on prostě makal ve dne v noci, fakt opravdu ve dne v noci, o víkendech, pro který se to dělal, tak z nich zbyly 2, to vypadá, jo.
což je jako taký vtipný dost. Jo. Takže ukážu mi tohleto. My jsme dost věcí, protože zase jo, jedná se o velký předmět, teďka tam jsou i ty starší lektoři, takže vznikl jakoby trošku problém, jakým způsobem jako pokračovat dál v té výuce. My jsme se víceméně shodli na tom, že to, co bylo důležité, to, co jakoby bylo potřeba jim asi říct, tak to bylo předneseno. To je prostě ten začátek, to seznámení prostě s nějakým vývojovým prostředím. Že? A takže oni teďka na to můžou nějakým způsobem samostatně nabalovat. Takže do dnešního dne přišlo studentům, tyho tuším, asi 7 hromadných mailů, nebo asi 8, takže my jsme víceméně takhle to řešili, že se jim poslali prostě ty hromadné maily a v těch měli nějaký jakýsi úkoly. Jo. My jsme budovali předtím účast, teď v ten okamžik jsme dávali body za zpětnou vazbu. Takže normálně na portále v režimu odevzdávání, to znamená tady někde na portále univerzitním, oni prostě normálně odevzdávali zobrazit termíny, známky, tak teda já musím sem, jo, takže oni normálně sem do těch semestrálních prací nám odevzdávali vazbu, zpětnou vazbu ke samostudiu, jo, druhé kolo, třetí kolo, jo, sem něco odevzdávali. My jsme jim řekli, jaký příklady si mají zpracovat, doma oni to zpracovali. No ale člověk jakoby musí trošičku jako slézt, jo. Z těch 300 studentů, jo, já teď řeknu tu statistiku, z těch 300 studentů se jeví, že 160 jich přišlo fyzicky, jo, dočkalo se teda toho druhého semestru a teď jich žije 108, jo, přesně 108 z té statistiky těch odevzdávaných prací. Jo. Přičemž teda jakoby ta oprava, ono se to zdá, že prostě jsme si na sebe teda ušili bič, ale ono je úplně jasný, že, jo, že prostě já nevím, 20 vypracování bude originálních a zbytek jsou kopie. Jo. Ale já jsem si jako zjednodušil práci. Víceméně při tom opravování jsem prostě kouknul vždycky, jestli tam jsou všechny soubory, jaký mají být a normálně jako F3, prostě jsem si prohlíd vnitřek a ani jsem to neotvíral v tom vývojem prostředí. Vždycky jako tak kouknu, jo, a něco tam má, jo, vypadá to dobře, tak prostě jsem stíhnul a opravoval jsem to fakt rychle, že jo, protože v tomhle tom množství by to bylo jako dost náročný, jo. Takže takhle my jsme to nějak udělali, to jsou jakoby nějaký ty náhradní body za tu docházku. Dokonce jsme jim teda ještě odpustili jednu věc, to je nějaký ten koncept model view. Zase se ptám programátora jediného, promiň Petro, takže na tebe se neptám, protože zeptám se programátora Tomáše, jenom aby mi neusnuli někdo. Nespíme, posloucháme. Petra nespí, je to dobrý. Když jsem dělal minule ten webinář pro tu firmu, tak vím, že jsem si tady udělal takové jako měřadlo času a každých 20 minut jsem se jich jenom zeptal, jestli žijou. Neměl jsem. Tome, ty znáš MVVM, model view, model? Tuto koncepci. To je nějaký ten jako architektura, ale úplně jako zkušenosti s tím nemám. Já taky nejsem žádný velký programátor, no, takže... No. Jako, tak v tom případě já jenom poučím, jo, krátkosti. Jo. To je vlastně moderní přístup k programování, který se jako dneska moc neučí na těch prvních stupních. To většinou jako se učí až prostě třeba, nevím, no, druháci třeba na Favce už, jo, ale prostě někde úplně jako trošku vejš. Ale já si myslím, že je hodně zajímavý to ukázat už tomu prváku. Protože to je přístup, který umožní naprostý oddělení grafiky a datového zpracování nad tou grafikou a dat jako takový. Jo. Má to význam ten, že vlastně ty data, respektive i veškerý to zpracování těch dat, to znamená ta business logika, může být stejná pro desktopovou aplikaci, pro webovku, pro aplikaci na Androida. Jo. Si můžu prostě udělat jeden základ, prostě to počítání a pak tu grafiku naprosto oddělím. Udělám prostě třeba 3 různý grafiky, jakoby jenom. Jo. Takže jako mi přijde hrozně zajímavý jim tohle to taky ukázat, ale zase je to třeba věc, kterou si myslím, že jakoby se měla ukazovat frontálně. Jo. Takže tam jsme se nakonec taky shodli, že jim dáme jeden bonusový bod, když nám prostě dají tady, když nám dají jeden z těch příkladů a jinak prostě to nebudeme řešit. Jo. Takže tohle to jsme prostě pochrbili kvůli tomu koronáči. To se ho bude učit až na přes rok. Jo. Takže to je nějaká ta zpětná vazba, který jsme jim dávali nějaký bodíky. No a možná teď ukážu, když tak ten Moodle. Jo.
tím Moodlem je trošku jeden potíž, jo. To se nevím, jestli jste na to narazili. Tyjo, já se možná zkusím, tyjo, když tohle to zavřu, tyjo, to asi neudělám už teď. Ne, já to udělám odsud. Tohle vám ukážu z jiného prohlížeče. Jo. Já když se takhle jako přihlásím, že na ten portál, jo, a přihlásím se do toho našeho slavného kursvéru, a teďka já to ukážu odsud, jo. Já když mám prostě odkaz na ten moodlánskej kurz, jo, tady mám pod tím se schová odkaz, jo. Já na to teď klepnu. Teďka oni samozřejmě mají problém, že se přihlašují tady jako externí uživatel, takže jsem řešil několik mailů prostě, že jako neumíme se přihlásit do toho moodlu, tak jsem všem odpověděl schodně, jako klikněte na modrý, jo. Možná nevím, tohle je vlastně možná nějaký impuls, že by se to možná mohlo ještě nějak zlepšit, já nevím prostě, a ani vlastně jak moc, jo. Klepno na to, ale co se mi jako, a já už jsem, jo, a co se mi jako nelíbí, hele, já se teď vlastně přihlásil a nedostal jsem se do toho kurzu, já jsem se dostal do nějakého dashboardu, jo. Takže velice často prostě nějaký zpětný reakce od těch studentů, i teďka jsme měli nějaký prezenční setkání, je ten, hele, my tam jako nějak klikneme. A teď prostě ten kurz se jmenuje nějak Udit, Cvis, kdo ví co, má to prostě jenom tady nějaký akronym. A oni to vzdají prostě, jo. Oni se neproklikávají dál. Jo. Ono nejlepší je prostě ten Moodle zavřít a klepnout na to znova. Jo. A jsem v tom kurzu, jo, v okamžiku, kdy jsem přihlášený. Já jsem slyšel, že i nějak, když byla akreditační komise na elektrárně, že vlastně s tímhle tím měli problémy, že prostě byly odkazy na studijní materiál, oni se k ním nedostali, protože se vždycky dostali do toho dashboardu, jo. Takže je tam jakoby nějaký problém, který tam setrvává, mně přijde docela zásadní. Hlásil jsem to už několikrát, jo. Takže já jim tady dávám prostě nějakou poznámku a říkám jim to prostě furt dokola, že nedostanete se přímo na tento kurz a na úvodní stránku, prostě zavřete Moodle a znova klikněte na ten kurz. Jo. Tak, co chci tady říct v tom kurzu, tady se nám povedlo vlastně jako udělat to docela hezky. Já se musím pochválit tím, že to není moje práce, tak já to říkat můžu. Že jo. Docela hezky je tam vlastně udělaný ten kurz, to já nechci asi ukázat ty základní pojmy, já spíš ukážu už něco jako trošku zajímavějšího. Třeba ty metody, aby bylo opravdu vidět, že to všechno orientujeme na ty příklady. Jo. Tím, že opravdu je tam ukázaný ten příklad, já nevím, zkusím předávání parametrů, to jsem zrovna kliknul nějak špatně, jo. Takže tady prostě opravdu vždycky tady můžu najít nějaký příklad, téměř v každé té kapitole té teorie jsou tu nějaký příklady, který zase to naše doporučení, které jsme jim sdělovali ústně, tkví v tom, opravdu když se to budete učit, najděte si ten příklad, zkuste si ho překopírovat do toho vývojového prostředí, tady si vyzkoušejte, co to dělá, zkuste si to třeba sami jako trasovat, ten příklad, jo, to znamená řádek pořádku, jo, opravdu jako pracujte s tím softwarem, protože tady jako je to jasný, buď to funguje, nebo nefunguje, že jo, stav 1.0, jo, a můžu si s tím prostě přímo hrát tom kódu a pak eventuálně si teda jako dočtu nějakou tu teorii okolo toho. Čili vždycky prostě je tu nějaký příklad, jo, nějaká ukázka konkrétní, jo, která funguje, jo, funkční příklad. Kolega tam přidal ještě různý další jako inspirativní příklady, nějaký kalkulačky a tak dále, prostě trošku jako složitější věci. Toliko ty přednášky, mi přijde trošku jako ale zajímavější to cvičení. Kde teda jsou nějaký právě ty příklady, které oni měli zpracovávat, ale hlavně jsem vám chtěl předvést ale jiný kurz a to já musím zase zpátky do toho mýho dashboardu a to je ten kurz, jak jsme vymysleli ty testy, což si myslím, jako, že je docela zajímavý. Protože ty mikrotestíky, to je zase jiný kurz a já se tady kouknu do nějaký ty banky úloh. Jo, perfektní. A my jsme teda vymysleli zatím dva mikrotesty, ono jich víc nebude. My jsme teda slezli, že jo, prostě některé věci se fakt museli zjednodušit, takže se jako slezlo a máme tu nějakou banku úloh, pro ten první mikrotest je to teda celkem 50 úloh, ten student na to má celkem 10 minut, že jo, může se to teda vyplnit z pohodlí z domova. Tuším, že 3 příklady náhodně vybraný z toho dostane, jo. Takže třeba takhle vypadají ty otázky. Doplňte chybějící části zdrojového kódu cyklus krokem. Jo. Takže je to nějaký cyklus, tak musím vědět, že je to for, že jo, když si od 0 do 9, tak tady sítka už tam není, tak tady jenom je menší.
Já teda nemám anglickou klávesnici, už ji mám, dobrý. A tady nějaký increment, to znamená I++, jo, tak můžu se podívat, jestli jsem jako dobrý, no, tak samozřejmě učím to, tak to znám, tak asi dobrý. Samozřejmě leckde jako vznikly nějaký problémy ve smyslu, že třeba jsou dobře dvě řešení, to tady nevím, jestli mám, jo, hele, tady třeba, výborně, a to jsou fakt jednoduchý příklady, že jo, chybějící části zdrojového kódu, tak, abyste vynásobili číslo 20, číslem 2. No. A nepíšu to, jestli mám jako jenom write, jenom to vypsat, anebo jestli jako mám ještě odřádkovat, že jo. Takže tady třeba bude přípustný napsat write a napsat třeba i write line, jo. Takže v tom Moodle jako si můžu říct, že víc variant je dobře a můžete dokonce říct, že tahle varianta je třeba jenom za půl bodu, že jo. Takže nevím, zase třeba jestli znáte tady ty možnosti toho Moodle jako poměrně jako dobrý, jo. Druhý mikrotest, jo, zase prostě vymysleli jsme tak, že teda místo toho, aby oni dávali dohromady opravdu jako nějaký kus kódu, třeba převodu osmičkový soustavy, jo, se podívám, tak jsou testovaný takovýhle způsobem, jo, že tady mají prostě nějaký hlavní program a teďka děláš převod, jo, děláš převod z desítkový do osmičkový soustavy, jo, a je tu prázdný kód, jo, a ty si musíš takhle jako vytáhnout, jo, tyhle ty všechny nabídky, jo. Zase je to docela, jako neříkám, že tohleto mi otestuje to, že umím algoritmizovat, jo, že prostě bych postavil ten program, to je jako docela nevýhoda. Ale v okamžiku, kdy oni prostě si přečtou tadyhle ty popisky, jo, jsou tam u toho takovýhle popisky krásný, jo, tak oni vlastně jsou schopní z toho nějakým způsobem něco vytáhnout, když trošku tuší, jak třeba funguje ten cyklus. Tak on ví, že tady prostě musí nějaká podmínka, že jo? Tak tady asi vytáhne prostě nějakou podmínku, že jo? Tohle to se jeví, že je podmínka, jo? Takže jako dá se to udělat, je to vlastně docela i jednoduchý, jo? Ve finále, když si prostě přečtu všechny tyhle ty texty, které okolo toho jsou, jo? Takže já je úplně na to netestuju, že umí algoritmizovat, mají jako nějakou zpětnou vazbu, spíš je testuju na to, že opravdu jako jsou schopný, hele, obličej novej, ahoj. To se zprovozit kameru, tak no, vás zdravím. Tak už chybí jenom jeden obličej. No, a je to spíš teda takovej test, jestli jsem schopný nějaký takovýhle text napsat symbolicky, jo. No a to zase ukončí pokus, jako asi něco mám dobře, jo, tyhle ty jsem jako by nevěděl, jo. No a pak tam jsou další testy na lehký, těžký, tak to jsou, to je tohleto, a pak je tam ještě flowgoritm, což jsou de facto ty Luborovovo číslo, ukážu něco, co je jako jednodušší, no, ale zase třeba tu osmičkou, co už jsem ukazoval, jako je docela jednodušší algoritmus, jo. Tak tady je vlastně to samý, jo, akorát zase jako graficky, jo. Tady něco chybí, tak co sem patří místo té jedničky, jo, já si vyberu, co sem patří za kód, jo. Takže zase to samý, ale trošku zase jako jinak postavený na té grafice, jo. Což zase my víme, že trošku jakoby víc vyhovuje těm našim studentům, jo. Tak já jsem záměrně jsem chtěl mít ten můj webminář až někde na konci, abych jakoby trošku zhodnotil. Já bohužel neumím zhodnotit, jak dopadl tady ten mikrotest 2, protože ten teďka běží akorát. Teďka dobíhá, tuším, že zítra se to zavře. Ale co se týká toho prvního mikrotestu, ten proběh a dopad docela dobře. Jo. Samozřejmě já tam vnímám to riziko, že v okamžiku, kdy se to udělá přes rok, tak oni si nazdílejí někde na těch primátech za ty banány, že jo, si nazdílejí ty správné odpovědi. A my zase jsme v čudu, že jo, nebo budeme vymýšlet nový mikrotesty. Jo. Takže jsem na to jako zvědavej. Což je jako vedlejší produkt vlastně tohohle z toho našeho snažení je to, že my jsme si řekli, že to na přes rok zase uděláme asi takhle. Možná teda ale přidáme ještě třetí mikrotest, který fakt bude teda u počítače. Jestli teda bude frontálka, jestli nebude nějaká ta třetí vlna, že jo? Nebo nějaký takovýhle věci. Jo. Takže jako sekundární výsledek toho nám vlastně vznikly tyhle ty kurzy, který de facto jednak ta teorie je určitě lepší, než byla předtím, a vzniknul celý nový kurz kombinovaný studium a celý jakoby nový kurz těch mikrotestů, který jsme chtěli dělat určitě nějak jinak. Takže to jsou tyhle ty mikrotesty, to jsem říkal.
A pak, co nám ještě ten koronáš jako trošku zařídil, jsou konzultace. My jsme po všech těch studentech chtěli nějakou zpětnou vazbu, aby nám napsali vždycky do té, vždycky, když dávali tu zpětnou vazbu těch příkladů, tak ať nám prostě zodpoví nějaké otázky. A oni nám všichni řekli, že vlastně jako bez konzultací, že to nezvládnou, že ta technická informatika je jeden z vlastně spíš těch těžších předmětů a že jo, a že přetermín, že je dobrý nápad, ale že mě se to netýká, to napsali úplně všichni, to bylo hrozně dobrý. A jo, a jestli by preferovali online zkoušku, jsme taky po ní chtěli, nebo jak si vedou představit online zkoušku, tak vlastně jako všichni chtěli, jo. Já z toho mám jakoby takový dojem, že oni vlastně s tím online prostředím ty studenti nemají sebe menší problém. Což už tady i padlo v těch předchozích webinářích. My s tím máme větší problém než oni, určitě, tak to jako vnímám. Ale oni ne, oni by chtěli i tu online zkoušku a na druhou stranu my jsme se jich přímo zeptali, jakým způsobem by chtěli kontrolovat podvádění nebo jakým způsobem by měli nějaký nápady. Že? A asi řeknu tak, 90% z nich napsalo, že podvádění zabránit nelze vlastně. A asi 10% z nich měli nějaký nápady, jo? Ve smyslu, že bych pořád toho studenta sledoval webkamerou, jo? Prostě nějakým způsobem v úhlu namířenou. Ať je to v časově omezený, že to taky jako hodně pomůže, jo? Po otázkách. Jo? Já si myslím, že je to dost obtížný. No? Nebudu jmenovat, ale my tu máme třeba jako jednu konkrétní zkušenost, že za náma přišel jeden člověk, on teda pracuje na univerzitě, naší univerzitě a současně studuje na jiné univerzitě a dělá tam nějaký databáze, tak přemlouval mě i kolegu, že večer má zkoušku a jestli bychom tam s ním neseděli. Jo. Což už mi přišlo jako trošku i přes čáru. Jo. Takže jako tady vidět, že oni vlastně zkouší všech lecos a všim, a okamžiku, kdy my budeme samozřejmě opakovat tyhle ty online testy, tak oni na to budou jako líp připravený. Že jo. Vlastně a budou schopni se rychle vytáhnout. Ještě k těm konzultacím. Jo, to se možná zeptám Martina, abych ho vytáhl teď zase z letargie, jo. Hele, neznáš nějaký dobrý nástroj na vypisování konzultací? Jako ve smyslu potřebuji vypsat prostě 5 konzultací během týdne, potřebuji, aby se mi tam zapsalo maximálně, teď je to 12 lidí, že jo, kdo dodržím hygienických zásad a potřebuji prostě vědět, kolik jsem jich tam zapsal, jo. Takže jako Doodle, ale musí se zaplňovat ty políčky. No. Ne, pro každý jsou všechny termíny. A mně by se jako líbilo, kdyby to bylo na portálu, že jo. Součástí prostě portálu, že jo. Že prostě bych tam fakt vytahoval prostě ty studenty, kteří jsou opravdu zapsaní, že jo. To neexistuje, že jo. Nic takového jako neexistuje. No a my jsme na to použili Doodle. On točí Doodle, když se dobře nastaví, tak to funguje přesně tak, jak člověk chce, jo. Když se vypisuje ta konzultace, jo, tak si může říct, že každý má jenom jeden právo jednoho hlasu a současně, že je nějaká kapacita. Jo. Samozřejmě jako má to nějaký mouchy. Jo. A sice moucha klasického Doodle je ta, že já můžu vlastně vymazat kohokoliv. Jo. A můžu i změnit jméno komukoliv. Jo. Takže já spolíhám tady v tomhle případě na etiku těch studentů. Že no, předtím, když se to vypisovalo dřív, že jo, tak my jsme se zapisovali na takovýto lejstro, že jo, co třeba vyselo na kanceláři, tak tam taky bylo možné kohokoliv škrtnout jako jinýho, jo. Takže my nakonec máme takhle vymyšlené ty konzultace. Já jsem to teďka dokonce, hele, už se mi to tam hezky plní, jo. Já jsem předtím měl ty konzultace vždycky takhle jako po hodině, jo. A oni o ty konzultace ale nebyl zájem, to až teď, jo. Je tam třeba poprvé přes 14 dní se tam objevili 2 lidi, poprvé. Jako, ale možný konzultovat už asi 5 týdnů. Takže na 5 týdnů prostě furt konzultace běžely, ale nikdo se tam nezapisoval. Takže teď já dělám to, že prostě vypíšu druhý. Já teď na to koukám, že je tam 11 lidí, tak prostě vypíšu další konzultace o 10. Jo, vždycky jako po hodině jedná konzultace. Jo. Takže přes ten Doodle je to docela dobrý, jo. Tady je vidět, že prostě je možný teda nastavit nějaký limit a je možný tady pak mít víc těch termínů. Jo. Teď nevím, jestli bude možný teda přidat sem do existující, to asi dělat nebudu, já si založím prostě novou anketu o 10 hodin a to tam prostě přihodím vzhledem k tomu, že ten už je plný. Jo. Takže takhle každý týden my tam máme ty konzultace a vždycky to změním prostě na ten další týden. Jo. No a
Bohužel byla ještě jedna věc, která se nepodařila, kterou ještě nemáme vyhodnocenou, tak kdyby ten webinář běžel za 14 dnů, ne, za 14, už za týden, jo, za týden, už jsme to uvolnili a do neděle máme první kolo sbírání, v neděli první kolo sbírání a další neděli druhý kolo sbírání. My jim dáváme body za to, že odpoví na otázky z dotazníku. Takže připravil se ještě nějaký takový jako docela zajímavý dotazník pro ty studenty, zase za to dostanou asi nějaký 4 body, tak dobrý budou, jo. Kde teda po nich chceme, jednak teda tam jdou samozřejmě na školu, odkud k nám přišli, jak jsou starý, jaký je pohlaví a teď nás zajímá prostě, jakým způsobem, co oni svedou, že jo, a jestli už umí třeba v nějakém programovacím jazyku a jakým způsobem preferují výuku algoritmizace. Je to poměrně rozsáhlý dotazník, kde se pak i ptáme na obtížnost různých dílčích úkolů. Jo, já to asi nebudu tady ukazovat úplně celý, jo, takže pak tady jsou třeba nějaký ty dílčí úkoly, kde prostě i se jich ptáme, jakým způsobem to považují za obtížný, až takovýhle nějaký trošku složitější programky. Jo, trošku si tam hrajeme s tou grafikou, ale jako zase ne nějak divoce. My jsme potřebovali technickou informatiku 2, jsme usoudili. Že opravdu toho času jako je dost málo, že se všechno se nezvládne, jo. Jestli si dělají ty autotesty a tak dále, takže je to připravený, jsem na to dost vědavý, jestli ten flowgoritmus prostě považuji za přínos. Ta naše myšlenka je prostě tohleto vzít, udělat pak ještě nějakou inovaci a jeden z takových dalších sekundárních výstupů očekáváme, že by mohl být nějaký článek. Jako inovace předmětu, to je jakoby ten akční výzkum, že jo. Jo, že něco udělám, sleduju, pak to inovuju a pak zase hodnotím. Jo. Tak, v současném stavu jsou teda vypsané zkoušky, jo, což je taky taková divočina, protože vypisujeme zkoušky to na každý den až do konce června jsou vypsané. A střídáme se, naštěstí, že nás na to trošku víc, ale zkoušet můžeme dva, takže se střídáme s Kopečkem, já s Kopečkem. A vypisujeme teda po 12 lidech. No. A v okamžiku, kdy se těch 12 lidí, proč 12, že jo, on se nás tam víc nevejde, že jo, když prostě mají sedět vedle sebe 2 metry. A v okamžiku, kdy se zaplňuje termín o 9, tak přidáváme termín o 10. Jo. S tím, že zase se ještě vymyslelo to, že teorie bude celá na počítači tady tou formou těch mikrotestů. My jsme prostě neopravovali nějaký sáhodlouhý slohy, což bylo úplně nejotravnější. Jo. Dějí dva příklady, dějí prostě nějaký programy a potom tu teorii. Nemáme hotový, teda. Tak se na to musí je hotový teďka do pár. Všechno funguje za pochodu teď. Jo. A já vám teda, tady je ta statistika, jo. 300 lidí zapsáno, 150 jich přišlo, z toho firmy komunikuje. Zatím je jich 60 zapsaný na zkoušku. Můj odhad je, že tak 80 z nich by mohlo dostat tu zkoušku. Já mám takovej svůj jako osobní odhad v tom, že prostě ta technická informatika v tom prváku pro ně patří rozhodně mezi ty složitější předměty. A oni si prostě řekli, hele, když je teďka jakoby ta krize, tak my hold nějaký z těch předmětů obětujeme. A tak bych zrovna tadyhle z těch 42 lidí, že jo, který ani nekomunikují a neposílají ty zpětní vazby, tak ty si to zřejmě prostě řekli, jo, a vypustili to. Taky mám z těch zpětných vazeb, to je jakoby taky zajímavý a je to taky takový další aspekt té koronakrize, že de facto jako ty studenti jako najednou začínají být jako jinak zahlcený, že jo, když oni jsou tady v Plzni, tak jsou na těch kolejích, ale když odjedou zase zpátky domů nebo na ty chalupy, tak prostě ty kolikrát ty rodiče si myslí, že třeba jako mají volno, tak na ně naloží nějakou práci. Jo, takže někteří mi psali tohleto, že prostě jako vlastně nestíhají, protože furt někdo jako něčím úkoluje a musí dělat další věci okolo a že je pro ně jako dost obtížný se prostě soustředit na to studium. No, a tak to je samozřejmě zase jejich boj. No. To se nedá nic dělat. Pro mě teda takový závěr, já jsem to asi už řekl, že de facto si myslím, že ty studenti jsou mnohem líp připraveni na tu online výuku, ale oni zase tolik toho nemusí dělat, bo jim stačí to jenom akceptovat, s tím oni nemají problém. Jo. A taky to, že vlastně jako paradoxně, a tak slyšíme to letkde, že vlastně ta krize může být svým způsobem pro to školství pozitivní, pokud se teda znovu obnoví ta povinná školní docházka. No. Že teď zase vznikají nějaké ty diskuze, jestli povinná školní docházka jako je dobře a to je zase špatně, že jo, takovýhle diskuze, no, si myslím teda. Takže
Za mě asi všechno. Já vám děkuji za pozornost. Vám všem třem. My taky děkujeme. Tak pojďme si povídat, jestli můžeme. Chvilku. Teda. Takže Petro, ty už jsi mi trošku říkala, viď, jakým způsobem vy jste to nějak zmákli. Máme svá specifika. My nejsme takový ty IT nebo informatici, takže pro nás jakoby přechod z prezenční formy výuky na tu distanční byl takový trochu jako oříšek. Nejenom pro nás jako pedagogy, ale i pro studenty. No, takže taky se nám prostě stalo, že vždycky se lehla někde nějaká technika, ale nicméně myslím, že se nám to podařilo. Že ten, kdo chce a tak rozumně, tak prostě všechno zvládne. Tak. A ty máš taky ty masovky? Cože, jestli mám? Ty masovky, ty myslím, ty předměty. Ano, máme, no. My máme stovky lidí, třeba na těch povinných předmětech a i na těch povinně volitelných, tak to je řádově několik desítek, takže já mám třeba 80 lidí na povinně volitelném předmětu, jinak samozřejmě na povinném předmětu jich tam máme 200. Tak. Jsou i jakoby nižší teda ročníky nebo v rámci těch kateder, kdy mají třeba 300 lidí. To je takové obtížné. A jak jste zvolili tu zpětnou vazbu, tu formu té zpětné vazby? No, tak já mám jakoby na to takový svůj prostě recept, tak jednak jsem hodně používala hromadné jakoby maily těm svým studentům, takže vždycky jsem jim jako uložila povinnosti a pak jsem to od nich vyžadovala. Takže oni museli plnit a posílat mě. Já jsem se teda musela vést evidenci, co kdo mi poslal, neposlal. Jestli poslal všechno, tak je asi obdobně jako ty a potom se podívat, jakým způsobem se s tím vypořádali. Tak. A více takže mě... to ten návrhnout bude 100%, protože my jsme jakoby i dlouho řešili, jakým způsobem, když se teda stala tato situace, ty studenti budou hodnoceni. Jo, tak já takový optimista jsem věřila, že tak do toho konce dubna se to třeba nějakým způsobem jak si vrátí zpátky a ten semestr doběhne. Takže začátek, ty první 4 týdny prostě byly tak, jak měly být. Ten zbytek teda byl přes uložené úkoly a že by ten konec vlastně tak taky doproběhl. Což se tedy nestalo, takže tím, že vlastně měli úkoly, materiály, co mají dělat a jak dělat, já jsem to po nich jakoby chtěla, tak my jsme potom zvolili i jakoby způsob hodnocení těch studentů, takže oni vlastně jsou hodnoceni za to průběžné odevzdávání úkolů, jinak prostě hodnoceni nebudou, takže jsou hodnoceni všechno plnit. No a na sebe jsem si ušila taky běž, protože jsem jim dala hodně těch příkladů, já učím právo, no takže to bylo vlastně 9 souborů příkladů, pak ještě měli vyplňovat příslušné formuláře z daňové zprávy. No a potíže nastávaly v okamžiku, kdy mi studenti zasílali ty odevzdané úkoly, teď já kontrolovala, jestli to teda přišlo nebo nepřišlo, tak se mi stávalo, že mi třeba nešly ty formuláře prostě otevřít. Protože daňová zpráva používá interaktivní formuláře. Takže jaksi, když se to poslalo, tak se to poslalo v PDFku, ale já jsem ztroskotala tím, že jako věděla jsem, že přišel soubor, ale nevěděla jsem, co v tom souboru je. Takže jsem zase komunikovala se studentem, že mi to nejde, jestli mi to může teda nějak poslat jinak, takže nakonec to prostě vyplnili ručně, naskenovali, poslali, že to tedy zabralo. Jo, takže vlastně ta komunikace, když jsem počítala vůbec počet mailů denně, které mi teda chodili jako od studentů, nikoliv když dám na stranu administrativní záležitosti, no tak to byly několik desítek jakoby mailů. To můžu takže ono jako vůbec to zadministrovat, tak já po 8 hodinách u počítače, když jsem ten den vyřizovala, já nevím, 120 e-mailů a to, tak musím říci tedy, že jsem původně myslela, že bych něco třeba napsala, nějakou odborný a podobně, tak to jsem jenom administrovala, komunikovala a zajišťovala. Jo? Takže ten nárůst jakoby té práce byl vlastně dvojnásobný. No, to se vedu potvrdit. No, mnohem jakoby náročnější i třeba vymýšlet to zadávání těch úkolů nějak rozumně, aby ti studenti se s tím mohli poradit, protože samozřejmě na seminářích, kde to společně děláme, no tak tam si můžu vymýšlet různé jakoby libůstky a pak to spolu probíráme, ale musím je pochválit, že se s tím víceméně všichni jakoby dobře popasovali. A teďka už nám jakoby běží i zkouškové období, že my jsme v rámci fakulty vydali i
jakoby pokyn ohledně jakoby zkoušení, takže distanční forma zkoušení, všechno jsme přijeli na distanční formu, s tím, že garant teda rozhoduje o té konkrétní formě, což je asi obdobné i na jiných fakultách. Takže já jsem volila třeba formy seminárních prací, kdy ty studenti dostali pokyny, jak to má vypadat po formální i obsahové stránce, téma se v rámci předmětu mohli vybírat a samozřejmě, když mi pak posílají, teď mi dostali nějaké seminární práce, tak já zase čtu všechny ty seminární práce, píšu si, co tam mají, nemají a když pak uděluji to hodnocení, tak jim i píšu prostě komentář, jako jo, bylo to v pořádku, neměla jsem žádný výhrad, bylo to zajímavý, nebo tady jste prostě něco prostě opomenul, jo, opomenula, takže buď něco načítám, anebo prostě píšu maily, no. Jo. Takže je to prostě náročný, je to náročný pro všechny.